jsme v Bulharsku, v Nesebaru. Je to krásný starý městečko, který je zapsaný i v UNESCO. Moc se nám tady líbilo, atmosféra je výborná, i když turistů tu zatím pořád není moc. Co nás zaujalo, že uprostřed Nesebaru je pítko na vodu, pitnou, což bylo hrozně příjemný. A potom, co jsme si minule nevšimli, že je tady i veřejná plážička. Ahoj!